Dneska budeme ochutnávat mimoně, a to doslova. Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. A dneska budeme ochutnávat mimoňový pití. Ano, slyším to taky poprvé, ale ano, existuje i mimoňový pití. A máme tady příchuť orange, takže to bude pomeranč. A potom kinder kolu, takže dětskou kolu. Tady to mě asi zajímá hodně, jak chutná dětská kola. No prostě asi No prostě já jako kola, akorát nevím, je asi dětská. No, takže tak. Takže já už to nebudu okecávat a půjdeme na to. Já bych nejprve ochutnal tady tu orange, nebo tu, jak se to jmenuje, jo, pomerančovou. Tak jdeme to najít. Tak, prčic, tak, dobrý. Tak jdeme ochutnat. No, jako, nebudu lhát, ale je to docela dobrý. Je to takový kyselý, ale fakt jako docela kyselý. Ale jde tam cítit docela ten pomeranč, jako jo. Takže takových, počkejte, takových 8 bodů z 10, co se to zaslouží, jako. Takže tak, ale teďka jdeme na tu kinder kolu, takže jdeme to ochutnat. Na ochutnat, neochutnat. Tak, má tu barvu jako normální Coca-Cola. To je prostě Coca-Cola, je prostě Coca-Cola a to má vždycky takovouhle barvu. Ale ještě chuť, tak to jdeme ochutnat. Řeknu vám, že ta Kinder Cola, to je hrozný. Fakt ta Kinder Cola, ta je... Ne. Tady tomu bohužel a poprvé dávám jenom 4 body z 10. Fakt jako ne. Ne, tohle prostě... Ne. No, ale teďka jdeme ještě udělat jednu věc. A to, že spojíme tady ty dvě věci, nebo tady ty dvě příchutě dohromady a zkusíme, jak to bude chutnat. Tak nejprve zkusíme tu Kinder Colu, která mi skoro vůbec nechutná. Tak, jenom takhle trošek. A ještě tady kousíček. Tady. Tak, má to zajímavou barvu. Jako jo, a já to budu chutnat. No, hodně tam bylo cítit ten orange, takže ten pomeranč a ta kola tam skoro vůbec cítit nebyla, ale prostě to. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, protože tady to už bude všechno, takže doufám, že se vám líbilo, pokud jo, tak budu rád alespoň za like a u dalšího videa zase ahoj.